Značka Mivardy v tomto roce přišla hned s několika novými sadami bezdrátových signalizátorů. Jednou z těchto nových sád je i sada hlásičů M1350. Signalizátor je vybavený 3 tlačítky, tlačítkem zapnutí, tlačítkem V jako volume, to znamená hlasitost, a S jako sensitivity, což je citlivost. Hlásič zapneme delším podržením tlačítka pro zapnutí. Tak, nyní je hlásič zapnut, poziční dioda bliká. Pokud ještě jednou zmáčkneme tlačítko pro zapnutí, vypnutí, tak zapneme poziční diodu, která v tuhle chvíli svítí. Tak, hlásič je vybaven regulací hlasitosti, to znamená mačkáním tlačítka V procházíme jednotlivými stupni hlasitosti. Teď je hlásič úplně stišen. Tak. Mačkáním tlačítka S nastavujeme citlivost hlásiče. Tak, vždycky nám hlásič pípne tolikrát, kolikrát, jak dlouhý budeme chtít krok. To znamená, v tuhle chvíli je hlásič nastaven na nejcitlivější pozici. Můžeme si ukázat. Už po projetí cca 1 cm nám hlásič signalizuje. Pokud fouká vítr, jsou vlny, nastavíme si hlásič na delší krok a signalizovat bude zvukově až po ujetí několika centimetrů v lasce. Tak, pokud chceme nastavit tón, podržíme tlačítko S a mačkáním tlačítka V měníme tón hlásiče. Hlásič vypneme stisknutím tlačítka pro vypnutí, zapnutí. Tak, nyní se můžeme podívat do zadní části hlásiče. Otevřeme kryt pro baterii. Zde je 9V baterie, která teda není součástí sady, je potřeba ji dokoupit samostatně. Pod baterií se nachází přepínač pinů. Toto je velmi důležité, pokud by ve vašem okolí měl někdo stejnou sadu nebo případně sadu hlásičů M1300 a měl nastavenou kombinaci pinů na stejně, potom by se tyto sady rušily a signalizátor kolegy by vám hlásil záběr i na vašem příposlechu. Nejjednodušší je celou sadu po zakoupení, u celé sady po zakoupení změnit kombinaci pinů. Samozřejmě je to potřeba udělat na všech hlásičích v sadě a na příposlechu. Jo, stačí přepnout například tlačítko číslo 1 nahoru, tím se změní kombinace na nastavení frekvence. Nyní se pojďme podívat na příposlech. Příposlech má pouze 2 tlačítka, tlačítko V a T. Tlačítkem V příposlech zapneme, stačí krátce podržet, zapnutí je signalizováno zvukem. A nyní pomocí tlačítka V můžeme měnit hlasitost na příposlechu. V tuto chvíli je příposlech stišen úplně. Tak. Pomocí tlačítka T měníme na příposlechu tón. Tak. Po zakoupení celé sady hlásičů je sada automaticky spárovaná pomocí nastavení stejné kombinace pinů. Můžeme vyzkoušet. Uděláme na hlásiči záběr a vidíme, že příposlech signalizuje automaticky zelený příposlech, zelený hlásič stejné barvy diod. Příposlech je napájen 3 mikrotužkami, které samozřejmě nejsou součástí balení. Hlásiče M1350 jsou vybavené také automatickým testováním dosahu. Testování dosahu je výborná věc, pokud bychom byli například na soukromém revíru, chtěli bychom mít pruty u vody a přitom sedět trošku dál od nich, což se na svazových vodách nemůže, ale na soukromých vodách to problém není, tak si můžeme v praxi otestovat, jak daleko vám v tom daném prostředí hlásiče dosáhnou. Dosah hlásičů otestujeme následovně. Před zapnutím podržíme tlačítko S a hlásič zapneme.
Tak, v tuhletu chvíli hlásiče vydávají nepřetržitý zvuk, vydávají neustále záběr, to samé i příposlech a v tuhle chvíli můžeme s hlásičem odejít a sledovat, kam až hlásič dostane a kde bude příposlech zobrazovat záběr. Hlásiče 1350 se prodávají ve variantě 2+1, to znamená 2 hlásiče a příposlech, a ve variantě 3+1, to znamená 3 hlásiče a příposlech. Samozřejmě je možné dokoupit i samostatný hlásič a tento jednoduše automaticky dopárovat. Mají výborný dosah, v ideálních podmínkách až 150 metrů. Signalizátory 1350 můžeme doporučit všem kaprařům i běžným rybářům lovícím na položenou, protože jsou velmi spolehlivé a v jakékoliv situaci vás nenechají ve štychu.